sice už je asi měsíc po mistrovství, ale pořád to je dostupné v pompu, takže jdeme se to rozbalit. Doufám, že tam bude Ronaldo, ten mi schází lidi. Ten mi chybí. Já se nedívám. Lidi, pokud tam je Ronaldo, Bartek, poznáš Ronalda? Jo, tak pokud tam bude Ronaldo, tak udělej dobrý obličej. Se nedívám, lidi. Je to dobře, nebo to mám obrátit? Já to nevidím. OK, lidi, jdu se na to podívat. Takže tady Down, Japonec. Araujo, OK. Bačuna. Hajty potřebuju hráče, protože lidi tam už to za chvilku budu mít dodělané. A to je tady ten balíček, takže jako jo, z toho Downa jsem rád. To je jeden balíček a teď tady ten druhý. Jaroslav Zelený, lidi, to už budu mít asi po třetí. Přesunuli jsme místo a hned tady vidím Jarda Zeleného. Jaroslav Zelený, lidi. OK. Dembele! Ty vogo! Jo, jsem Dembele! Tak to je hodně dobrý. Tak to jsem rád. A to je vše? Lidi, nakupujte v pompu. Označujte pompo v komentářích, třeba s nimi budu mít někdy spolupráci.